Dost daleko, co prostě v těch fufě, jakože ty vole, já si nechal ten bak tam. Jsi tam opnul časem, nevím. Tak vezme trénně. Čus, čala. Hej, kámo, už já si vypadu. Já se vypadu. Kámo, tak soubo se. Šala? Ne, já bych tě mohl schodit z jistého žebříku. Jo, ty jo, a máš na to sílu. Pojď, tak si tam vlez, já to zkusím. Čus. Jo, čus, jo. Já ten pedo. Já jsem se mnou na zemá. Takže se nemůžu. Oni mi to nevolili, vole. Tak on se tam jde. Pro fifu. On si tam nechal fifu. On má bat s fifou na střílečce. Tak se oni bojí. Zdá se ti to přichrá v straně učinu, to je Daň? Ne. Dan je jedenáctka. Tam je to. To jsou štrupny. To je ta dolná rozpěta. Juvaně. Ale už asi tady hodně, tak čau. Kámo, tam chceš jít jako. Sem? Dobře.
Ale že zajímat, to je mi se, dám 2 pusy. Tam je Eda. Co jsi říkal? Jo, sejo, ti překážeme. Já jsem hrůl. Co to máš? Už hodně lidí. Co to máš? Říjme na ty ruce. To je pák jako hodně. To je nějaká. To je tej? Nějaká Ebola. Ne, to je podpíče. Kamo, měl bys jsi někdy umejt ruce? Pojď tlačit, ale to náhodou, tak to jo. A jako mohl zkusit. Mohl zkusit, ale... A to je to bylo strašné. Proč? Toč to, Edo. Toč to. Tam asi ne. Tyši oblohu? Ty vole, krejčo, to má. Kamil, tady mi stalo, jak nasáno. Ale víš, to má nosnost asi 3 lidi. No co? 3 lidi, my jsme děti, vole. No, ale... Přijdeš si, vole, jako dítě, ty lidi. Máš za dospělýho krajčů. Ty vole. Počkej, takže Barry. Větrák byl čišle hrát fifu. Kámo si já prdel, ty tady ten byl půl hodinu a půl a mohl být domů. A proč mi šli sem? Protože chtěli hrát fifu. A jako to nemůžu. A to si jako dneska koupil, nebo? Jo, dneska ráno. Proto tam byli na otvíračku. Oni si to koupili s krejčo. A proč tam byli na otvíračku? Aby nám nevyprodali fifu a já, abych podrobně ušel sem. A já jsem si myslel, že oni teda půjdou se mnou, no. To ta FIFA je fakt tak populární a vlastně, tam musíte být na otvírač. Já tam na otvírač, tam bylo asi 5 lidí ještě. Třeba to je hodně, už tam mají asi tak 30 kusů. Ne, jen 30 kusů je. No, teďka mám to ani, to tam mají tak 100. No, tak vidíš, no, ale tam se teď pojď na otvírač. No tak já jsem potom rovnou vyjel jo, sem. Jo, pora. Ale já myslím, že jsme ten den těch 100 lidí nekoupí první, ale to stojí, stojí jako i peníze. No, akční. Tak si zanět přesení, vole. Jo, no. My jsme udělali PTF. Ty vole, šímo. Nemůžu do toho bavit. Vole, co dělá, wow. Hej, to nebude mělo být průhledný, ty. Nakláč ještě, zaklá! To jsem pak svítil to sluníčko. Bylo by právě průhledný být neměl, aby si nesvítilo to sluníčko. No to vůbec nevidím. No tam jste nevím, z posunce trošku dopředu. No. No, ty vole, to je zdrý stejný, no. Jo, takhle. Že? Prosebo. No, tak je to ale nemohl. Ale on se i ten dotek dal špatný. No, ale na dom, kdyby jen půjč. Já myslím, že je gol. Prosím tě, teď tam máme čínskou zeď upravo. No, ale taky na to nesmíš povídat. Já vím, ale... Jo, no. Vůbec na to nesmíš povídat. No, kdyby se Eda trošku posunul s tou kamerou dopředu. Jo, no. To by mi si chtělo do očí ještě víc. Tyva, to dostání Barry, tyva, to nechtěla ani vidět. Ty mě prostě nechtěla vidět. To mě prostě nechtěla vidět. Já myslím, že proto obzvlášť jsem nešel. Státí z dole. Chceš nějakou platí hlavu dolů tady odsaď. Hej, počkej. Kámo, hej, ale víš to, my jsme šli tady jakože kolem té zastávky Hovka.
a tam jela 139 a oni se najednou rozeběhli prej s serem na to, jdem hrát Fifu. Našel jsem ti ty kopačky 44. Pěkný. Proč jo? Jo, ty jsi odpustáš. Za kolik? Za kolik? A nevím, to jsem si dělal. Tisíc něco? Ne, to pokud. Ne. Ty tvoje by byla asi tak za 800, říkám. Jo. Okay. To jsou nějaký to. No, já potřebuji prodat ty dny, vole. Úplně nevím, když se mi nemějí ani kluče, nevím, nevím. Neměl jsem ani jednu na sobě, vole, a... Kolikátku? 104 na sobě. Jo? Za kolik? Poprodáš. Počkej, to je za pitku. Hele, pro ostatní by byla kamarádská sleva, ale pro tebe ty to máš plno. Jo, šmrra. To už je zdražený. Kámo, hej. Já s ním hrát, já ho zabiju. Jo. Jsou tady ty, jo? To dneska nějak konvěřuje. Já mám mluvte víc! Kam nemáte pití? Ne. Ne, ale můžu být. To se možná dojde. Co tady máš? Co jsou ty gajé? Jo. Co tady? Kouří svojím štrakl. Kuřič. Ty jsou pojete školu, že nemám kouří zdravě. Ne. Jen vodně chce válí. Cože? Nebo vodně chce válí. Jo, kdo jsi takhle tady nebyl, nemůžu já to vykynu, vidět, stárek. No, stárek. No, konečně, ty vole. A to je moje bunda. Ne, počkej, ty vole, to sluníčko. Jo. Čela, já jsem mu pak ještě psal, když to začínalo, ať sem přijede. A on že ne, že stahuje už. Jo, jo. Jsem se těšil, že zase někdo uvidím, ale už nechodí na trénu, ale on ho mě. Ještě láci, ty je? Ano, byl ten svátný v zadní stejně. Včera jsi byl. Byl, no. A já dívej, to ukázal trefit hlavu a jako při centrech. Mm. Jo, jo, takhle. Já jsem to ustrával, Edo. Sorry, naši. Kámo, hej, ty hraj. Šopni to trochu. Sám seš. Tak umem. Ne, jako vole, myslel jsem tak na ty židly se posunu. Jo, to jsou už spadají. Arte! Ale jsou kolik nebo? Jo, jsou kolik. Uka. Já nemůžu najít, tak budu. Takový jako má Pavel, krát, že bez ty ponožky a vysoké. Ty jsi teď zajímá? Jo. Ty zelený. A celá ještka? Tak ty si koumí kamačka a ještě nezkoumí. Ty to koumí, ne? Ty jsou malý, nebo? A nevím, já jsem si koupil potom ještě jiný a ty se mi líbilo víc. Ty vole. Ty, co máš tady? Ten nejlepší zápas byl ten, jak jsi měl oranžovou a černou. Jednu menší, jednu větší. To je to ani. Kámo, já zavolám do mě, nebo zase jak jiná. Já mu zavolám, to co si to není spíkám. Jo, pojď zavolám, no, na fér. Já mi nedávaj tomu, já. Já to možná nevolám, jsem to nepotřekl. Na Berice není o tom pustil. Co? Takže se do tebe o tom pustil. Ale to jde byla, jo. To mě nic se pustí, jak se pustí na hrátka! Hele. Nazdar, exote. Ty vole. To hoši. Ty vole, ne? To hoši. Dělaj prdel. Co děláš, vole? A jak to, že jsi se šel kouknout na zápas? Kamo, děláš si ze mě tady. Dělej, Barry, pojď sem. To je namovno, ty vole. Já mám dneska salátek, já jsem si přál, abych tě viděl, chápeš to? No, ty jsi mě pošla tady, už to od tebe nepříjemný. Ne, já už jsem na tebe.
No to mám, ale to je exek. To je to kontrolňová 1-0, protože tady nejsi. Já jsem se bral toho svého blondětýho kamaráda, toho nemocního kamaráda, měl jsem přijít. Pojď. Na co? Pojď, když jsem někdo přišel. Ne, já jsem tady od začátku. Já jako od začátku přišel, ale na to začalo. No. Pojď, Šimo! Kámo, nechci přijít aspoň na ten druhý pojď, ale zkoupím ti limonádu velkou. No ale večer už pak nemůžu, pak mám mami koupila tu želeček, nebo ale se nám státou večeři. Tak jo, no, ale zklamal jsem. Závisláku. A máte, že píču. Jau, ty moje péro. No nic, tak užívej fifu. Čau. Nezávislá. A myslím, že tam ten zvuk nebude. Jo, ten tam nedá. Nebude, ale... To bude, jestli tam bude, tak to je docela v prdeli, protože tam bude jeho poradky. Ale... Já jsem moc nevnímal ten gól, jak se to stalo. No prostě, centr. Káča nepohlídal hráče, ten hlavičkoval do tyče a pak to dorazil. Tam byly dva před naším lineou sami. Jo. Prvnou lineou sami. Chybí tam žála na stoperu. No, tak to já, hele, mimo jsem dostal, kudy mě takový hodně. Nemáme, kamo, já už nevím, jak tě mám vejít. No, má hodně takhle. A mě to pohodlí? Je tam vidět moje ruka? Káma, jich si vezme. Oproti té sestavě, která hrála jakože ten první zápas proti té Libuši. Počímo! To není. Nejsme tam. Prolítli bol. Já, Berry, Šála, Žíhy, Žíhy. Počkej, Berry hrál. Jo, Berry hrál. Já jsem nehrál, já už jsem byl zraněný. Větrák tam není. No, pojď se zbíhaj! Najdy. No, najdy. Káňa je v offside teď. Jo. Už je v offside. To je prováhaný prostě. Pojď Dané, pojď Dané, pojď Dané. Kamu, já jim dojdu po poločas. Já jim dojdu po poločas něco. Kamu, já musím dělat. Šaladinka. Pojď Dáňo! Pojď tam do vápna, kdy tam je... O. Ty vole, ale hezky mu tady. Ty krávy, ale jsi tam udělal dobře, Dáňo. Ale nikdo tam není. To byl jejich. No já jsem taky říkal tu věc, no. A ten Dáňa, kámo. Jo, on to vyslal na půlhle ten duel, man. Chodí jak na hornej kače. A já jsem to byla zlý, to byl jenom joke. Joke. Sešil. Ty nejde. To nemá cenu. Kámo, mezi váma je místo, asi potřebuji. Ne, to si děláš. Tak se lidi zasadu. Tak, to má. Já se posuně, ale dělám to jenom kvůli tomu, že nevím. Že nemáš ne? Ne, to ne. Hej, on měl by tam dát klaby, on se šmer. No. Okolo čas. Ne, že by měl, ale klaby nemůže hrát tak dlouho, že jo? No tak furt nemůže hrát tak dlouho. Že klaby se pohodlí. Klaby se pohodlí. Takovou nemocně. To měl, ale furt nemůže tolik, že? Tuberkulózu, nebo jak se to jmenuje? Mononukleózu. Mononukleózu. Markozu. Ty spíky, co řekneš, aby se tam vybaví v hlavě. Tak dobrý, že měl Marto Sarkotlózu. Bylo to bude horší. No. Teď on tady jak sám stál. No. Měl si keci, přiznám to. Dáňa! No. Šála, budeš muset šmerďáka naučit spolu. Dobře, dobrý! Ale on to nemluví a tak jde ten tak. Já už taky moc nedělám. Měl jsem to udělal, jak se kousil si vodáme o tu, že kloket.
To je pak potom lepší. Mám pak kýla u horku se mnou. Jako úplně. No, to udělám. To budeš jezdit. Dávej, dávej! Zkus to s duchem jednou. A jako mě nepřijde, špatně. Ne, po zemi, že po zemi to neprochází. Ale mi to prochází, tím po zemi. Prochází, vole, ale když to dávám já. Ale ty zase dělá. Ale nejsi ty egoisto. Je vám tady mendík? Jo. Kámo, ten zmi to nevěcí. Ne, nežíkej. Dobrý map. Dobrý map. Pásko. Dobrý map, vždycky hafí. Co ty chodováku? Já jsem chodováku. No. Strašnou. Kámo, nějaký hroty. Já se nějako tady jedu. Jsem chodováku a Evelyn. No. Vždycky jedu ze školy hned na chodovce. No já vím. Ty tam vidím. Jo. Ještě někdy jsem jedu z chodovce. Jo, jednou jo, vole. Vaštil jsem tam. A jednou mě. Jednou jsem tam potkal. U Mekáče tam nahoře. Tak kde jinde, vole, když jsem ještě vypadal. Jdi do prdele. Jsme jenom snad našel. Jo, jsem to, jo. Jsem to. Já mám druhé. Omluv se. Za co? Omluv se. Za co? Za to, že lžeš. Dělej. A jak jsi lhal? Řekl si, že mě vidíš na Mekáče. To se neřek. Řekl si to teďkon. Řekl si jenom kde jinde bych chtěl. Tak si za to omluv. No co? Dělej! Dávej! Vidíš, co mám pod tebe? No jo. Vybrat? Já myslím, že se soustavím. By to spadlo. Ale pojď, pojď den. A vystřel! Kamu. To ono to asi nepojde prostě. Ale, tak tam vystřel to. Prdele. Ale. Dobře, zrovnej to. To měl Diego střílet. Kámo, neměl se otáčet zpátky, měl to narvat, ne? Měl to naznačit a dát to a vystřelit. Měl se otočit a hned vystřelit podle. Cože? Ne, dovolen, normálně včera jdeme jasno od zbranky, velkě, tenhle ten táhl jenom jeden pice, jo. A to ne, ať už se schudu, a on do mě strčil a spadl, že schudu. Píšek padal, on padal tak třikrát zpomaleně a úplně i to je hra. No, jasný. Aďo. Pojď ve si. A my na studiu něco ty jsme. Ty křídlo to vypadá. Mě jsme se rád posudili. Ještě, ještě, pojď. Ty vole doma. Já bych střel. Kam mi ten už do vápne? Ten golman. Jsem na toho golmana. Ať už, ale. Vystřelili jsme vůbec na bránu. Není vysoký. On mi zatím vystřelil sami na sebe. Hm. No, to je hodně. Já to mám. Máte. Ty vole, hraj to ven. Ne. Žáš. Ne. Dobrý. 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 Dobrý.
A pojďte ty vole, pojď. Pojď kurva, jsi demen starý. Já točím mu to, má to těžký, nemůže rukama. Ty vole, přijde vezi. Dáňa v offside. Počímo! Počímo, pojď! Kolik už měl šanci, Šíma? Jako myslel to dobře, ale... A já si nechal tam balón. Tak jako, že to je problém, že... když běžíš bez balónu. Chci dát góla bez balónu. To já si se tím musíš skákat na papr. Pod krejčou jenom. Má hra, ty chytáš za bečko, ale... Vyhraj bečko. Potom. Potom má hra opět. Tak potom má po pětkách. Takže po pětkách. Mhm. Ale on nechytá. Bude tady na ty pětky, nebo? Co? Nechytáš, ne? Nechytáš. Jdeme zatlač! Dávej! Pojď, Dingo! Koupím pití, vole. Já ti koupím pití, já mám kilo. Já ti koupím pití. Stárky, nemáš mi dávat ještě 25 korun? Říkal jsem, až budu. Ne, dobře, pěkně asi. Pěkně asi. Jedeš po tomhle? Nebo budeš čekat na to? Já po tomhle už jedu v random fufu. Závislá se, ty jo. Jo, já jsem aspoň přijel se podívat. No, to, tak to se cení. Přejdu domů. Přijel jsem ti osobně podívat svou přátku svátku. Vy ty o svátku nevěděl. I tvůj tatínek má. A že má tatínek taky. No ještě brácha, no. Stejně jak já, tak ano. Tvůj táta je taky vaše. Jo, je brácha. I brácha. Tak mu popřeji všechny nejlepší. Jo, popřeji mu. Já to něco máš tam, vadí to? No. Jo, vadí. To vyndat. No počkej, to je tvůj vibrátor, co? Jo. Já se chci kouknout, prosím, protože mi to vede. Nějaká mají ten reprák, to je vibrátor. Ono tohle to vybruje. Koko. Jo, tak nevím, jestli já to asi dej. Zkus tam něco pustit. Nevím, jak se to asi dá. Já tam připojím. Jsem tam tady připojený, jasně. Jo, tak pak. Je to zaplý, tak nic. Je to zaplý, ale v pohodě. Je to zaplý, jde. No, já to mám připojený. Co si vybije bez čí? Aby jsem slyšel zvonit. Pojď, Diego! Jo, děkuju. Já ti chtěl popřát jinde, ale nemáš dneska pracovat. Jdu třeba za Helgi. Třeba za Helgi. Jo. No včera jsem ti chtěl už popřát, ale zapomněl jsem. Jo. Co je dělají, tyba? Ne, fakt, my jsme se o tom bavili, tak jsem ti chtěl napsat nevolno. S kým? S učitelkou při dějepisu, že konci tam máme volno. Tak jsem si ti chtěl napsat, ale učitelka mi se nevolno. Jo. A pojď Dingo, Dingo! Osa. Ne. Pojď! Pojď! Zatoč to! Pojď Diego! Hezky. A zkusí! Zkusí! Ne. Ne. Dane, zkoušejte to! Střílej! Ne, on to chtěl centrovat. Pojď ještě. Jo, no. Já bych chybí tam Dave, no, jedině někdo střílí, já tam střílu. Já bych jí také vystřelil. Bája dneska. To byla dvou trénu, ne? Je to ty budeš trénovat, takže dlouho. Aby si se jí vystřelil. Pojď! Pojď! Pojď, Dáňo! Pojď, Dané! Pojď! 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 Pojď
Jo, ne tou patou, vole, jsem skočil. Jo, jo, to jo. Jo, jo, to jo. Jak to letělo? Tak má jednu kričku bílou, ne? To už tam bylo, nebo se zdal? No, není tak. Tak jej, dole. Já jsem měl na ty dvě tady zase. Jo, tak to je z nich klička, to vypadá stejně jako klička to. Je hubenější teď. Už tady máš pilu. To je jo, to je strany. A pro... Ta tráva hnědá. Šmer, já kámo si ještě něco udělal, když zkluzoval. Fakt? Hej, šala? No. To bylo třívání, ale to bylo na kresení lehovku, já jsem to smazal. Tady jsem to podařilo smazat. Nestíhá. To mám bylo takový větrný. Větěl jsem si tady, že to R napsat bylo ve svůj Instagram. Já mám včera, ty si to nebylo mučit. To bylo rád a způsob. Víš si toho frajera? Já jo. Se ti nějak valo po pustu. To je plné jeho pustu. Jo, to bylo, ty jo. Si ti se jmenuji, ale tam zvládám. To je zapisný. Musím to koupat a pěšit. Ne, neslyšel. Ne, já to slyším nechci. Miloji mě. Kolik, jak dlouho natáčíš? Ne, to je v pohodě. Já to zvládám. No. A už dávaj. Zkusím už. Pozdě. No, to možná je než. Pojď se, posíláš. Hezky bachta. Dobře, bachty. Skvěle. Hej, nevíte, kolik bude ještě do slunce? Má. Ten pes je stejně malý jak sárky. Kámo, ale našel sebe ještě něco. Ne, já to slyšet nechci. Sárky. Nechceme slyšet sračky pro děti ze školky. Kámo, to mám jen, to je jedu bomby. Ježiš, to byla ne. Já poušel, ne. Sklus. A pojď, pojď Diego, pojď Adam. Pozdě. Pro. Celý. Nejlepší písničky. To nechce, ale to nechce. Nikdo si to nepřeje. Ne. Víš, ale půjdem se po poločase koupit něco k pití. Jo. Já jdu asi. Já půjdu taky. Já nebo nepojdem na už teď. Ty říkám, že koupit. Ani, je to zase nevím. Nechci jít dolů, potom už je břeh to. A to budeš na konci, jo? Já se bojím. Hej, to. Nepotřebuji hodit dvě držky. Hej, šala, jdem už. Kámo, počkej, šala, jdem to. Pojďme pět. Já jsem v tom koupil, ty jsi mě zasloužil. OK. A strašně, jste jako pro mě, jo? Já, taky. Tu Battlefield vodu. No, prostě vodu. No, myslím, že. Jo, to je nějaký nebe. Jedu bomby, italský jedu bomby. Jsem Římaný, jak se patří. Sám se za zemlou bratří. A pak ostáme v party klubu. Zase kopáš ještě. Thank you.
A dobře jsme to vytajmovali. Čau. Ale už to má stárky stát. Je to volné? Jo. Ty vole. To je to defense, tak jo. To bylo teď takové 27 minut. Hey,